Hezký podvečer z vinařství Johann V. Tentokrát s mužem mě nesmírně milým, protože nejen, že je bryskně inteligentní, ale otvírá témata, kterých se mnozí z nás bojí a která jsou ve společnosti stále ještě tabu. Je to Honza Milfajt. Ahoj, Honzo. Ahoj, hezký den. Tobě takřka každý moderátor nebo novinář, když tě potká, tak jako první klade otázku, jaké to bylo být vedle Billa Gatese, jaké to bylo šéfovat tak velké firmě, mít tolik podřízených, jak moc tě to semlelo. A já to zkusím odinut. Kdo byl tenkrát tvůj největší kamarád? Počkej, na zdraví. Jo, tak na zdraví, jasně. A na lásku. A na lásku. Aspoň symbolicky. No tak těch kamarádů bylo víc, ale jeden takový kamarád, který vlastně mě zůstal už od vysoké školy, tak je z Kypru, Charis se jmenuje, on má vinařství taky, jako jedno z největších na Kypru a my tam dost často jezdíme. Tak to je určitě takový, který zůstal hodně dlouhou dobu. Já mám hodně přátel, ale kamarádů takový, že prostě o mě vědí všechno, tak to bude tak jako do 10. Protože jeden z mých talentů je, tomu se anglicky říká relator, to jsou lidi, který mají hodně přátel, ale těch opravdových kamarádů mají pár jenom. A to takhle vlastně jako funguje. Jo, prostě. A ono se říká, že na vrcholku nejvíc fouká. Tak je to tím, že čím je člověk úspěšnější a čím dál jde v tom pomyslném společenském žebříčku, jestli si na něco obdobného můžeme hrát, tak tím ty lidi kolem sebe ztrácí? Tak jako ztrácí na jednu stranu a na druhou stranu já prostě jsem člověk, který žil do 20 let na vesnici, z vysoké školy mě vyhodili málem, já jsem dělal děkanát z lineární algebry a první job, který jsem měl, tak jsem dělal vrátnýho, že vlastně v životě to není o tom, kde se narodíš, nebo prostě jaký jsou ty podmínky, ale jaký rozhodnutí uděláš v těch podmínkách. A třeba sportovci, s kterými já dělám, tak já mám strašně rád ty, který jsou, to mu se říká anglicky underdog, že vlastně všichni je podceňují, oni jsou někde, ale protože na sobě makají, tak jdou dopředu. A to je třeba Jirka Lehečka. A to je vidět, 5 let vlastně spolu děláme, že to tam je vidět. Já si myslím, že už je dávno přežité, že člověk je z půlky prostředí a z půlky genetika. Ale ty jsi tady zmínil, že ta rozhodnutí, která děláš, jsou pro tvůj nepřítomný okamžik, ale pro budoucnost určující. Jak moc se ty rozhodnutí učíme skrz náš vlastní život? No učíme, protože mozek v podstatě dělá 2 věci. On predikuje a koriguje. Jo. Protože hodně lidí si myslí, že my pořád přemýšlíme a to tak není. Ty vlastně predikuješ na základě toho, co jsi prožila. A pokud je to něco nového, no tak se ten mozek učí, ale je to pro něj energeticky hodně náročný. Proto my nemáme rádi změny a neradi se učíme v podstatě. A pokud vlastně se chceme učit, tak musíme vyjít mimo tu zónu komfortu. A skutečně je to opakování stále stejných chyb vlastně hloupost? To je v podstatě, jo, protože člověk, když se, to už říkal Buddha, člověk, který vlastně trpí, tak tím spouštěčem toho utrpení je to, že my na něčem lpíme, že lpíme na minulosti. My jsme schopni se srovnat s vlastní porážkou, s vlastní chybou a tak dále. A prostě v momentě, kdy se srovnáš s tou minulostí a vrátíš se do toho přítomného okamžiku, poučíš se, tak teprve tehdy můžeš jít dopředu, protože ty můžeš trpět jednou při tom neúspěchu, když se to stane, a nebo když vlastně se s tím nesmíříš, tak trpíš pokaždý, když se na to znovu vzpomeneš. Jako jo. A stává se z tebe oběť. Jo. A bohužel vlastně z řady lidí se stává oběť, protože se nesrovnají s tím, co se stalo v minulosti. No. A proč si lidé vlastně neváží? Vlastně neváží života. Proč tolik lidí ráno vstane a řekne, a to je jako ošklivo a dneska mám špatnou náladu a cítím se zle a tenhle člověk mě nemiluje a tahle žena mě nechce a tam ten. Ono to je trochu v tom systému, protože my učíme lidi, co je okolo nich, ale neučíme je nic o emocích. Já myslím, že Radkin Honzák si dal tu práci a prolistoval všechny učebnice na lékařské fakultě a zjistil, že tam není ani jednou slovo emoce. Jako jo. A život je hodně o emocích. To je první věc. Potom podle studie Gallupu je pouze
16% lidí na světě, který se sebe realizují, takže žijou svůj vlastní autentický život. Takže 84% lidí na světě tu práci, kterou dělá... Jiný, no, prostě, pravděpodobně ano, jo, ale prostě my je nevybavujeme jako na to, aby zjistili, co jsou jejich talenty, co může být smyslem jejich života a tak dále. 42% jsou dokonce lidi, kteří se ráno zbudějí a nenávidějí tu práci tak, že se prostě vytočí a jdou do práce s tím, že vytočí i zbytek těch lidí. Jo. A to jsou pak prostě ty toxické vztahy, které tam jsou. Takže ono to je trošku i v tom systému. Je to v těch lidech, ale na druhou stranu my je to neučíme, že ten systém, kterým se učí třeba děti u nás, je 300 let starý. Ten tady byl za Marie Terezie a určitě v té době byl pokrokový. Rákoska a učíme ano, se. A učíme se nazpamět. A to úplně odporuje Komenskému, ale i moderní neurovědě, protože my víme, že třeba dějepis se můžeš biflovat a za chvíli to ty děti zapomenou. A nebo můžeš vykládat bitvu na Bílý hoře jako příběh. A v tom mozku nevzniká chemická změna, ale vzniká tam strukturální změna a ty děti, mozek funguje asociativně, ty děti si to kolikrát pamatují celý život. Schválně, jo. Kolik lidí tady si pamatuje Mendelovu soustavu prvků. Jo. Prostě zkuste zvednout ruce. Moc vás není, skoro žádný. Kolik lidí si pamatuje pohádku o perníkový chaloupce? Všichni, jo, protože to je o tom příběhu. To ty víš líp než já jako spisovatelka. Takže tak, no, je to daný těma lidma, ale je to daný i tím systémem. A v podstatě já jsem měl velkou, ty zmínila Billa Gatese, to byla velká laboratoř na studium úspěchu a štěstí. Je řada úspěšných lidí, kteří nejsou vůbec šťastní, protože štěstí není jeden bod na časové ose, ale je to ta cesta. Jo? A úplně nejšťastnější lidi, to je zajímavý, jsou ty, kteří udělají šťastným někoho jiného činností, kterou oni sami milují. A to je o tom smyslu toho života. Přece to. Honza mi kdysi dávno položil jednu otázku, když on se mnou pro změnu dělal rozhovor a říkal, teď se tě zeptám na něco nesmírně těžkého. Pamatuješ si na to? Já jsem se tenkrát smála. On říkal, to si budeš dlouze přemýšlet nad tím, budeš se rozmýšlet a tak dále. Co je smysl tvýho života? A já jsem mi tenkrát říkala být pro druhý vlastně, fungovat v rámci pomáhání jiným lidem. Jasně. A myslím si, že vlastně od jistého věku by to člověk už měl jasně vědět. Víš, jako, že ale to je to, že člověk vlastně neví, v čem je dobrý a co je ten smysl života. Protože smysl života jsou tvý geny, to jsou ty talenty, pak je to tvý nadšení, že prostě může být člověk nadšený pro různý talenty, když využíváš, takhle jdou ty talenty a takhle jdou ty činnosti. A to třetí je to sociálno, ty ostatní lidi. A ty jsou tam reprezentovaný tak, že si musí zjistit, co jsou tvý osobní hodnoty, protože ty osobní hodnoty zrcadlí to, co obdivuješ ve ostatních lidech. Jako jo. A tam, kde se ty 3 kruhy protnou, tak to je podle mě smysl života. Taky jsem to v té první svojí knížce aspoň teda pozitivní lídr vydefinoval. Řekni mi, jak vlastně, když pracuješ s relativně velkými skupinami dětí, a já jsem taky maminkou, jak u nich hledáš ten talent? Protože ty tvrdíš, že každé dítě nějaký talent má. No, bez pochyby. To netvrdí Honzík jenom, ale to tvrdí řada neurovědců. Protože talent je genetická informace a protože geny má každý, tak talent má každý. Jde o to zjistit, na co prostě mají talent. Jo. A teďka těm rodičům, který mají malí děti, kteří se ještě nemůžou vyplnit ten test, tak já říkám, sledujte, co ty děti vlastně baví. Jo. Protože děti jsou až do 6 let 70% času v takzvaných stavech flow, že jsou prostě absolutně uvnitř té činnosti. Protože to dítě, ne, že by poznalo, co je tvůj talent, jestli to je hrát si s vláčkem nebo stavět z lega, ne. Ale pozná, co mu dává energii. Tak nás matka příroda vybavila. A co mu energii naopak bere. A proto ty děti dělají věci, které je baví. Až do té doby, než do toho někdo jiný hodí vidle. Děti jsou velmi zvídaví, pokládají velmi sofistikované otázky s poměrně malým repertoárem prostě slov. Ale pak přijde vlastně ta škola. Škola není o zvídavosti. Škola není o tom, že my vymýšlíme nové otázky, ale my učíme, jak na ty otázky odpovídat. Prostě, jo. A tím pádem, když ztratí zvídavost, tak ztratí i kreativitu. Když je dětem 6 let, tak 98% podle studie NASA vykazuje vysokou kreativitu. V 25 je to 2% těch lidí. No. Ty často říkáš neurovědci, tahle tabulka, tahle statistika. Proč toho tak málo víme o mozku?
No my toho víme hodně, ale jsme ignoranti a neučíme to. To, co třeba některý lidi myslí, že jsem neurovědec, já nejsem. Já jsem se o to začal zajímat před 3 lety a já si myslím, že jako rozumně inteligentní člověk pochopí, o čem to je. Třeba jeden z nejlepších neurovědců na světě má taky podcast a skvělý YouTube, Andrew Huberman, který to dovede vysvětlit prostě normálním smrtelníkům, jako jsme my. A bohužel tyhle věci se neučí. Já jsem schopen vlastně to, co učíme s Katkou Krutovou na těch kurzech, 8letým dětem vysvětlit jako základ, jak funguje mozek, co to je talent, co to je flow a tak dále. Jo. To jsou prostě věci, to není, že bychom měli nějaký jako dar z nebe nebo něco takového, ale ty věci prostě by se měli učit. A my na jednu stranu to víme a na druhou stranu to neděláme. Jo. To je stejný, ono to je teda stejný ve sportu, jo, kde všichni říkají, je to o hlavě. Jo. Ale jenom málo sportovců se vlastně tím mentálním tréninkem nebo tou mentální odolností zabývá. Jo. Ke mně chodí většinou ty špičkoví sportovci, když mají nějaký problém. Ne, že jsou třeba, já jsem mistr Evropy a chci vyhrát olympiádu. Málo který takhle přijde. Většinou přijdou s nějakým prostě problémem, který mají a chtějí ho odstranit a pak spolu pracovat, a je to většinou dlouhou dobu. Jak moc je teda to vědomí silný, ta hlava jako taková? Skutečně nás, jako jsme my sami tvůrcem vlastního života? To je zajímavá otázka tohle. Prostě tomu se říká anglicky free will, jestli máme svobodu volby nebo nemáme. Jo. Protože Viktor Frankl, to byl židovský vlastně psychiatr, který přežil několik koncentračních táborů, tak napsal jednu z nejhezčích knih o smyslu života, která se jmenuje The Man's Search for Meaning. Jo, člověk hledá smysl. A on vlastně řekl, že je jedno, co se okolo tebe děje, jo? Že to neovlivníš, to, co se okolo tebe děje. Já neovlivním otázky, které ty mi dáváš. Jako já neovlivním. To jako můžeme říct, že jsme se nedomlouvali na tom. Ale můžeš brát se vtipem, nebo jasně, můžeš brát ale hůř, no. Ty můžeš vlastně, ty neovlivníš ten vstup, ale ovlivníš tvoji reakci na ten vstup. Jo? A v momentě, kdy třeba tě někdo provokuje, ve fotbale, v hokeji nebo i v práci a ty reaguješ okamžitě, tak reaguje vlastně amygdala, ta emoční část mozku. A ty máš v podstatě vypnutou logiku v tu chvíli. Jo? A reaguješ emočně. Stačí jeden nádech a výdech a už tam dáš prostor pro tu logickou část mozku, aby udělal nějakou logickou odpověď. Jo? A nebo aby jsem nefauloval, aby jsem mu to nevracel, tomu fotbalistovi. Jak důležitý je pro tebe osobně a umíš se na něj podívat ten proklínaný a zároveň absolutně vyzdvihovaný přítomný okamžik? Ono se říká, že vlastně je to jak dar, tak přítomnost. Že? No. Ale umíme ho rozpoznat? Umíme v něm skutečně být? Lze to vůbec pro člověka, který stále jako analyzuje, co bylo a přemýšlí nad tím, co bude? No já řeknu jako vlastní příklad. Jo. Já jsem byl poměrně úspěšný manažer, který skončil na blázinci a málo mě to stálo život. Jo. A popíšu, čím to bylo. To nemá nic společného s Microsoftem, ani prostě, že by mě nebavila ta práce, mě velmi bavila. Ale v momentě, kdy člověk neodpočívá mentálně, kdy pořád prostě jede na plnej ceres, jak se říká, pořád. A i když děláš práci, která tě baví, tak vlastně v těch stavech flow se vylučuje endorfin. Endorfin zabraňuje bolesti, únavě a takovým věcem. Je 100krát silnější než morfium, proto jsi schopen to dělat dlouhou dobu. Třeba jeden z tvých lékařů, kterýho si zpovídala Jan Pirk, tak by taky řekl, jo, já necítím únavu, když operuju, ale pak si musím odpočnout, je to jasný. Jo. Dopamin a další hormony. A v momentě, kdy člověk neodpočívá, tak vlastně jiný hormony, který mají tyto hormony vlastně jakoby čistit tu hlavu, vyrovnávat, tak to tam bohužel není. Ono to nějakou dobu vydrží a pak to bouchne. Jo. A teďka, co se stane v té depresi, jo, to je jako velmi zajímavý, protože ta část mozku, která člověka vlastně od přírody má chránit, říká se jí amygdala, jo, jako která je 10krát až 10krát rychlejší než ta logická, tak ona tě má chránit, protože ta vyhlašovala bojuj, uteč nebo se někde schovat, víme o co. Starý princip, přesně tak. Jo. Jenže v té depresi ty odpojíš toho logika a ta amygdala ti vlastně streamuje jenom negativitu, co se kde může podělat, jo, co se ti může stát a tak dále. A začne to být tak nevydržitelný, že lidi páchají sebevraždu kvůli té části mozku, která je má vlastně chránit. To je takový jako paradox, jo, prostě, který tady je. Jo. A ty antidepresiva de facto
jo, pokud zaberou, tak ti mají vlastně ten mozek znovu nakopnout, aby tam byl serotonin, jo, prostě, a další ty hormony, které jako působí, že je člověk šťastný. V mém případě se to bohužel nedařilo, protože já jsem čekal velmi dlouhou dobu, než jsem prostě za těma lékařema šel. Já jsem byl ještě 3 měsíce doma. A pak jsem byl 3 měsíce v psychiatrické léčebně. Takže to bylo jako hodně prostě složitý. Takže mozek jako takovej je výborný sluha, ale může být i velmi špatný pán. Jo? Jako mě ten mozek zradil, ale díky tomu, že já jsem zradil ten mozek. Kdo ti vlastně zachránil život? Kdo byl člověk, který tě přivedl do blázince? Tak mě přivedla do blázince, to je zásluha mý ženy. Ale ještě, to musíme říct, že to bylo za podpory, tenkrát generální ředitel byl Roman Sabálek, českého Microsoftu, který teda vezl, že jo, prezidenta jako evropského Microsoftu do blázince, jo. Ještě s mojí manželkou. No. A tak prostě byl tam trošičku tlak od nich, to se jako přiznám, ale pak v podstatě já jsem to nějak akceptoval a tak, ale jako nebylo to vůbec lehký. A pak samozřejmě ty lékaři v čele prostě s Cyrilem Hešlem, který mě pak hlavně pomohl v tom, že já jsem prostě si musel vysvětlit, jak se to celé stalo, a říct si, že se to nebude opakovat. Jo, prostě. A navíc já jsem třeba nechal totálně na profesoru Hešlovi, kdy mě řekne, že ty antidepresiva nemám jíst. Jako, to bylo 5 let, jsem to prostě bral. Tohle. Jako já musím říct, že česká psychiatrie, obecně české zdravotnictví, já jsem žil v různých zemích, jsem cestoval, žili jsme v Německu, tak je na velmi vysoké úrovni to zdravotnictví. Jo. Jako, a to tady nechci jako lichodit, protože už se dostávám do věku, kdy prostě častěji k těm lékařům chodím, ale tak to je moje zkušenost. Já asi řeknu, když jsem Honzu viděla poprvé, bylo to u nás v neziskové kavárničce Mezi řádky, já jsem ho pozvala na kávu a bylo to 2 měsíce, co ho pustili z blázince. A on mi tu celou historku vyprávěl, byl velmi otevřený, protože jsem asi dítě 2 psychiatrů a protože otevřený je běžně a patří to k jeho povahovému rysu. A ty jsi nebyla na blázinci nikdy? Já jsem tam vyrostla. Ty jsi to měla doma, no jasně. No. Já jsem jako jasně, tam, víš, to je úplně jiný level. Já tam byla celý život. Jo. Ale fascinovalo mě, protože jsem se vlastně od malička setkávala s negativními komentáři na jakékoliv psychiatrické onemocnění nebo psychický problém, když někdo ta slova se nesmírně často zneužívají. Nicméně, když vám někdo řekne, že má depresi, tak málo kdo mu uvěří a většina společnosti řekne, tak si jdi zaběhat, nebo jdi se projít do lesa, podívej, jaké hezky svítí slunce. A je velmi těžké o psychických onemocněních mluvit nahlas, za co ti teda patří obrovský dík. A setkal ses někdy třeba s negativní reakcí? Ne, já jsem budu úplně otevřený. Já jsem přemýšlel, když mě teda z toho blázince pustili a dal jsem se trošičku prostě do pořádku. To bylo docela zajímavý, jo, protože mě se jako ptají lidi, jak to bylo, když se dal do pořádku. A ten spouštěč byl velmi jako zvláštní. Ono se to jako postupně trochu zlepšovalo. Ale jako ten spouštěč, já jsem jednoho krásného dne otevřel ten notebook. Navíc ještě teda manželka mě musela nějak sehnat z Microsoftu nový hesla, protože já jsem nesál na klávesnici, Hešel vždycky za mnou chodil, tak to jsme se ještě vykali, tak pane Milfaj, kdy už jako otevřete počítač a takovýho prostě. A já jsem to otevřel, ten počítač, a teďka jsem se koukal a říkám, do prdele, 7000 nevyřízených e-mailů, musím něco začít dělat. A to byla takový jako posun trošičku dopředu, jo. A každý den jsem dělal 400 e-mailů. A já jsem nevěděl v té době, jsem nevěděl o tom, jak ty hormony fungují a tak. Ale to, co jsem vlastně já dělal, tak je hormon, který se jmenuje dopamin. A dopamin je reward hormon, který tě vlastně pochválí, když uděláš nějaký progres, ale současně tě motivuje v tom i pokračovat. Jako, jo. A to si myslím, že mě tohleto pomohlo. A pak jsem najel na ty rutiny běhání a tak. Jo. A vlastně trvalo to tak 2 týdny. A sport je pro tebe jasně, jo. Ti dohrává zpátky. Přesně. A já jsem tak 2 týdny přemýšlel o tom a na začátku zase útočila ta opice, ty emoce. Jo. Tak teďka prostě přijdu někam a řeknu, teďka jsi byl úspěšný, teďka totální krach a tak dále. Jo.
Ale to jsem jako překonal. No ale vidíš, říkáš totální krach. Nebereš to tak, jako že někdo řekne, tyjo, mě onemocnili cévy, nebo prostě mám problémy se štítnou žlázou. Ale to byl ten začátek, protože já jsem si řekl, jako, co z toho, já jsem opravdu vždycky jako optimista, když je nějaký průšvih, co z toho si můžu vzít jako do budoucna. Tohle vysvětluji i těm sportovcům, že Lehečka prohrál tuhle s Marym 5 matchballů, prostě šílený, a říkám, musíme se poučit, jedeme dál. Jo, a vlastně já jsem si řekl, dobře, tak já to budu postupně jakoby rozpitvávat, co se tam dělo, abych se z toho jako poučil. A šel jsem a řekl jsem to, prvně jsem to řekl ve Velké Británii, kde bylo 600 nejvýznamnějších britských manažerů, který dostal jsem za to potlesk ve stoje. A já jsem tam ještě na závěr řekl, zdá se, že 3 měsíce v blázinci mě proslavilo daleko víc než 10 let práce s Billem Gatesem. Jako, prostě. Jo, a tak to bylo takový to. A pak jsem vlastně to řekl, tady někde byl v televizi nějaký jako pořad a to. A potom byl dokonce takovej program, že Cyril mě jmenoval ambasádorem pro destigmatizaci duševních onemocnění, tak jsme dělali nějaký prezentace a tak. Jo. A já si myslím, že se to hodně posunulo, ale mělo by to, jak ty si řekla, mělo to být tak, že prostě duševní choroba je stejný jako zlomená noha. Jo. Prostě samozřejmě je to těžší se z toho vyhrabat, protože ty, když máš depresi, tak ztrácíš naději. Jo. Toto si lidi neuvědomují. Jo. A ta deprese, já byl takovej, že když někdo říkal, jak to, co si tady povídal, já mám depku nebo něco takového, jak jsem si to dělal, jako, jak můžeš mít depresi, prostě jak si jde zaběhat nebo si jde zasportovat, něco takového. Jo. A ono ti to pak jako přepadne a prostě, že jo, prožiješ najednou 50. narozeniny na blázince na posteli. Jako, prostě. Hele, a jak moc pravdiví jsou lidé, když mají ten atak té choroby? Když třeba v tu chvíli se k někomu přimknou, a pak, když se vrátí zase do toho svého běžného flow, tak si řeknou, hele, to tam bylo fajn nonsense. No, tam je třeba, mě se lidi ptají, když se mnou vyplňují ty talentové testy, jestli jako to je stejný s věkem potom, když jsou starší nebo tak. A jim říkám, pokud jste mentálně zdraví, tak ten testy, tomu se říká psychometrické testy, vykazují zhruba 75% opakovatelnost, ten Strength Finder, co já dělám s Galupem, tak má přes 80%. Jo. Ale pozor, v momentě, kdy vlastně ty seš mentálně nemocná, tak je vypnutá třeba při té depresi ta logika, takže ty odpovídáš jinak. Jako, a je to jiný prostě. Jo. Já vám řeknu prostě příklad, jak to vlastně celý funguje. Jo. Já jsem už přemýšlel o tom, jak skončit život, jo, na jedné straně. Co jsi chtěl udělat? Chtěl jsi oběsit, skočit, nebo to byla docela jako legrace, že já jsem byl tak hubený, že jsem na to neměl fyzicky něco udělat. Jako, já jsem zhubil asi o 30 kg, to je jedno. A prostě tak na jedné straně ty chceš jako odejít ze světa, ale na druhou stranu v rádiu hráli písničku Forever Young, navždy mladý. Jo. A teďka najednou ta opice na to vyskočí a začne ti říkat, aha, tak já jsem v nějakém Matrixu, někdo mě jiný řídí a oni mě nedovolí umřít. Jo. A a neustále máš takovýhle prostě stavy, kdy se v tom motáš a zhoršuje se to. Důvod, proč lidi, kteří jsou v depresi, chtějí furt spát a nedaří se jim to, je právě tohle protože ta amygdala je tak aktivní. Jo. To je stejný, když je zdravý člověk, nemůže noci spát, protože mu to tam jede prostě v hlavě, co když zítra prostě se to nepodaří nebo něco, jo, jako, tak je to úplně stejný. Akorát, že to přejde, ale v té depresi to bohužel jako často nepřejde. No. Honzo, a na druhé straně už si dost odborník mezi touhle veřejností. Ne, já jsem jako zainteresovanou. Tak proč je na druhé straně tolik zneužívání psychofarmak? Jo, se můžeme projít po Pařížské ulici a každá z těch žen, které tam nakupují, mají v kabelce prostě alespoň pár neurolů a jiných je to trošičku s tím. A ještě k tomu je to jako společností tolerovaný absolutně. Jo, myslím, že je hůř jenom alkohol. Ano, souvisí to trošku s tím, na co jsi se ptal, já jsem úplně odpověděl, a to je ten přítomný okamžik. Jo. Člověk vlastně, když dělá něco, co ho prostě baví, co ho naplňuje, často ve sportu se tomu říká zóna, v umění se tomu říká umělecké vytržení, když ty prostě píšeš, že jsme si tak o tom povídali. Nic jiného. Přesně, jo, jako jedeš v tom a padá to z tebe prostě a to. Tak seš vlastně v tom přítomném okamžiku a ta amygdala, jo, zkusíme takový pokus. Jo. Nadechni se nosem a vydechneme. Nádech a výdech. Tak a řekni mi, čeho se zbála. Tmy, dobře. Jo, jako. Takže i při tom nádechu a výdechu se zbála tmy.
většina lidí se nebojí ničeho, protože v tom přítomném okamžiku ta amygdala vlastně nefunguje. Jako jo. Ty, když seš tady a teď v tom přítomném okamžiku, tak ta amygdala nefunguje. Ta funguje amygdala není nic jiného, než naše ego. A ego je uzlíček strachu a největší strach, který člověk má, tak je strach z jeho smrti. Prostě. No ale to mi řekni, proč teda lidi vůbec nepřemýšlí nad tím, proč jsou na světě? A ještě ke všemu si myslí, že budou žít do nekonečna. Ale to je právě to, že ono to není jako tak jednoduchý za prvý přemýšlet jako o tom, proč jsou na světě, co je smyslem jejich života. A druhá věc je, že jim to prostě nikdo neřekne. Jako ke mně chodí lidi, kterým je 35, 50 někdy, 55 a když tam slyší poprvé, že je nějaký nástroj, teďka já neříkám, je to model jako každý jiný, ale blíží se pravdě i na základě toho prostě, co víme z historie, co víme z neurovědy a tak. Jo. A ještě k tomu přítomnému okamžiku. Takže naše strachy jsou z něčeho, co se stalo, anebo z něčeho, co se možná stane. A často se to vazbí. Brankář, dostal jsem góla, je to moje chyba, proto mužstvo prohraje celý zápas. Tam je pravdivý pouze to, že dostal góla. To, že je to jeho chyba, nebo že prohrajou celý zápas, tak to být nemusí. Jo. A v momentě, kdy vlastně my děláme věci, který nás baví, který nás naplňují, tak jsme daleko víc v tom přítomném okamžiku a nepotřebujeme žádný psychofarmaka. Jo. Protože bohužel jako je řada lidí, který, že jo, jako ty můžeš být prostě vlastně drogově závislá, tak můžeš být prostě závislá na tom, že si kupuješ pořád nový a nový věci, ale prostě to potěšení, protože potěšení je něco jiného než štěstí. Jo. Když se někdo jako potěší, tak se generuje dopamin a trvá to krátkou dobu, ale čím víc si generuješ těch potěšení, tím jako míň je člověk šťastný v podstatě, protože štěstí je o serotoninu, štěstí je o té cestě. Jako jo. Protože já řeknu příklad jenom. Jo. Já když jsem odešel z Microsoftu, tak to bylo někdy 6. ledna, jsem jel jako do Prahy. Teďka jsem přemýšlel o tom, říkám, já jsem 22 let nevstoupil do metra. Teďka co se stane, když vstoupím jako do metra, jo? Co se jako stane? Jo? A teď jsem tam najednou vstoupil a od té doby jezdím metrem. Jako, jo? Prostě já si to nechávám. Je to nejrychlejší způsob, jak se v Praze a chodím pěšky a tak dále. Mě píšou lidi na sociální síti, je to super vás vidět v Stocce, tak já jim odepíšu, tak se běžte podívat do metra do New Yorku nebo do Londýna, jaký tam je bordel, tady máme krásný metro. Jo, prostě my si nevážíme ani těch věcí, které jako máme dobrý, jo, prostě. Ale tak a chci říct to, že tohle je právě to ego, jo. To je to fixní myšlení, že prostě ano, teď já musím prostě se ukázat a tak, jo. A je to úplná kravina. Samozřejmě, že to vždycky není takhle, že každý na něčem ujíždí. Jo. Prostě já jsem třeba teď už mám jinou košili, ale měl jsem pořád jenom košile s koníčkem. Jo. Prostě Ralph Lauren, to bylo prostě, jo. Ale to každý má. Ale v momentě, kdy si člověk uvědomí, že to je vlastně ta cesta, že mě baví to, co dělám, že k tomu mám emoční pouto, protože láska k někomu, to může být romantický vztah, ale může to být vlastně emoční vztah k nějaký činnosti, tak láska je nejhlubší vztah a tak na to nepotřebuje žádný prostě prášky, aby se to měla, protože je to všechno o hormonech. Lidi si neuvědomují. My děláme nějaké věci fyzicky, přemýšlíme a tak dále, ale ve finále, jestli se ty cítíš dobře nebo špatně, je o tvých hormonech. Jo? A já třeba sportovcům říkám, vy si můžete namíchat, bez ohledu na to, jestli vyhráváte nebo prohráváte, tak si můžete namíchat v hlavě furt vítězný koktejl. Podívejte se na Djokoviče, prohrává 5-0 s Nadalem, jo, v tomhle na French Open 2021 a chodí tam pořád jako lev, prostě ramena a tak dále. A o tom to je, jo. Paradoxem je, že lidi se musí nejvíc povzbuzovat tehdy, když se jim nejméně daří. Když se ti daří, tak se ty hormony generují automaticky. Prostě. A tak vidíš, že můžeme být vlastně strůjcem vlastního života? Můžeme, no já si myslím, že ano, ale některý lidi, řeknu, co říkají třeba, jako, jo, protože je dobrý říct i jakoby ty protinázory. Já jsem spíš vlastně s Andrew Hubermanem a s těma lidma, kteří říkají, ano, můžeme to říct. Ty lidi říkají v podstatě tohle, jo, že vlastně jako dítě ty seš nějak vychovaná, jo, prostě, a seš nějak naprogramovaná a pak je pro tebe těžký se rozhodovat nezávisle, když je člověk jako velký. Nicméně existuje něco, čemu se říká neuroplasticita. Ty máš nějak zadrátovaný mozek synapsema z dětství a tak dále. Ale on se pořád učí. Ano, přesně tak. A ty synapse se dají vlastně přeskládat. Tomu se říká neuroplasticita, je schopnost mozku přeskládat ty synapse v závislosti na tom, co děláš, to prostředí a takové věci. Jo. A ty programy vlastně, který my máme, tak Bruce Lipton říká, že 70% programů, který rodiče předávají těm dětem prostě do 7 let,
takže 70% je škodlivých. Já nevím, jestli to je 70%, ale je jich asi hodně. Bruce Lipton napsal krásnou knížku, jmenuje se Biologie víry. Ano. A je to univerzitní profesor biologie, který vlastně sepsal knihu, jak nás ovlivňuje prostředí. Přesně tak. To je o epigenetice. Že v podstatě hodně lidí si myslí, že vlastně... Že genetika je určující. Že geny je taková lajna a prostě přesto nic nejede, ale to není pravda. Až 95% genů ovlivňuje to prostředí. Nenapadlo tě udělat si svůj vlastní book club? Já myslím, že Bill Gates má na Amazonu, ne? Jak doporučuje, co kdo bude číst. To mě čas od času se mě ptají lidi, protože já mám vlastně live na všech sociálních sítích, to dělám vždycky jednou za týden. Tak se mě lidi ptají, tak mám vždycky to měním trošku, ale třeba tam dám 15 knih, který jako jsem nějak čet a ovlivnili mě hodně a tak. Jo. Ale Bill Gates třeba, když jsem s ním cestoval, tak on měl nějaký knihy na Kindlu, ale prostě ty ochranka táhly 2 plný tašky knih. Si pamatuju, on četl velmi intenzivně i během toho, prostě, když cestoval. Ale tak. to je zase o tom mozku, protože si zapamatuješ úplně jiné věci, když máš reálnou knihu, než když máš na Kindlu nebo čtečku. Je to pravda, protože já třeba ze všeho prostě co se učím a tak se znamenám rukou, protože vím, že prostě se úplně jinak ty synapse, přesně. No. Jo, jako to je přesně ono. A navíc, jako tam Gates mě naučil třeba jednu jako velkou věc. Když se podíváš na Da Vinciho já považuji za jednoho z největších génií. Jednak to penzum, co znal, ale on geniální byl v tom, že on vzal nějakou krabičku, zabrousil, já nevím, třeba do malířství, medicína a tak dále. A pak dokázal ty krabičky propojovat mezi sebou. Jo. My žijeme ve svých krabičkách. Já si pamatuju, když jsem začal dělat s těma sportovcema, tak většina českých trenérů před 7 lety mi říkala, ty jsi dobrý manažer, ale to nebude fungovat, jako zapomeň na to. Od té doby jsem pracoval s olympijskými vítězema, jsou olympijský medaile Jirka Lehečka, že jo, prostě Patrik Šik ve fotbale a spousta dalších. Jo. Protože ty lidi si myslí, že máš jinou hlavu v práci, jinou hlavu doma, jinou hlavu ve sportu, to je kravina úplná. Jo. Ty máš jednu hlavu, proto ta hlava se dá trénovat kdekoliv, mimochodem. On zase taky vyznačuje tím, že ještě když dělal v Microsoftu, tak své podřízené přemlouval, aby chodili meditovat. Takže on je tím jako pozitivním leadershipem v uvozovkách prosulý už dlouhou dobu. Víš, já si myslím, že jsme si v jedné věci nesmírně podobní. Že máme rádi svět a máme rádi lidi. Moc. Je to jiný v tom, že ty jsi měla blázenec doma a já jsem byl tam jako externě, ale jako podobný asi prostředí. Neumíš si představit, kolik zvláštních lidí k nám domů chodilo. Ale to byli sci-fi fanoušci primárně, že? A tak to už je sama o sobě diagnóza. No ale dalo ti to hodně i do toho, ne? Dalo mi to do spisovatelské kariéry, do života určitě. Do všeho. A hlavně do práce se tancel, že normálně je být různý. Ale já bych se ráda zeptala na generaci našich dětí. Protože ono se jim tak jako eufemisticky přezdívá sněhové vločky. A já mám pocit, že jsou obklopeni neustálým strachem. Jak vlastně s nimi pracuješ, aby si víc věřili? No, naším cílem, když tam ty děti, ono to začíná, že jo, já nevím, v 9 hodin, tak dopoledne takovou hravou formou jim vysvětlíme, co to je talent, jak funguje jejich mozek, jak funguje ta opička, jak se vlastně do toho flow dostat. A odpoledne, protože oni si dopředu udělají ten test talentový, tak s každým tím dítětem já ho prostě koučuju 5-10 minut, tam jsou jako rodiče, ty ostatní taky. A je to, my se snažíme, aby to byla jako komunita. Jo? Maximálně 20 jakoby dětí, chodí tam rodiče a tak. A vlastně já ti popíšu, co dělám s těmi dětmi. To je docela zajímavé. Já se jich vždycky ptám, když jste byli malí, s čím jste si nejvíc hráli. Jo? A já, protože tyhle věci dělám 25 let, tak jsem schopen vlastně to, jak se to dítě chovalo jako malý, dát dohromady s těma talentama a co by ho mohlo bavit. Takže pak jim dávám, než ty budeš architekt, ne, to ne v žádném případě, ale dávám jim jako třeba takovýhle povolání. Když jsou třeba 2 empatický talenty, tak jim řeknu, bavilo by tě být psycholog, lékař, nebo máš rád zvířata, zvěrolékař, možná a tak, jo, prostě. A těm dětem to otevře jakoby jiný obzor úplně, jo. A jako píšou nám fantastickou zpětnou vazbu, jak ty děti, tak ty rodiče. A tohle se dá, jako sorry, ale tohle se dá dělat ve škole normálně. My chodíme i do škol a chodíme i na pedagogickou fakultu, jo, Univerzity Karlovy, kde vlastně se tam rekrutují noví učitelé.
Ale to by jako někdo musel chtít to prostě rozjet. Jo. A ono to není úplně tak, že soukromí školy jsou skvělý a státní jsou špatný. Je to prostě různý. Jo. Je to jako různý, protože jsou státní školy, které fakt tam mají toho jako Komenskýho, protože ta škola hrou, to je přesně ono. Jo. Ty v momentě, kdy se učíš prostřednictvím svých talentů, prostřednictvím toho, jaký člověk je, a ne prostřednictvím toho, jaký on není, tak prostě to jde strašně rychle dopředu a ty děti to baví. On tam říká v té knize Schola Ludus, když jim to řeknete, a to je ten systém, který je tady, tak to zapomenou. Pokud jim to ukážete, tak si to možná zapamatují, ale pokud je do toho zapojíte a tím zapojení myslí zapojení všech smyslů, tak to pochopí. A to nejsou jako náhodné věci. Madame Montessori si vzala vlastně Komenskýho jako dobrý příklad a několik vlastně desítek let potom řekla learning by doing, učení se děláním. Jo? A ty Montessori školy to takhle mají. A tam třeba není hodina 45 minut, ale 90, protože proč ty děti tahat z něčeho, co je baví? Jako, jo? Tak já si myslím, že tyhle 3 paradigmata platí na člověka v každém věku. Určitě. Honzo, děkuji moc za rozhovor. Já děkuji za pozvání. A ať tě život pořád tolik baví. Ano. A tak na zdraví. Já to ukončím tím, že racionální lidé mají většinou pravdu, ale jenom blázni mění svět a já myslím, že my jsme trošku blázni. Tak ahoj.